Já jsem viděla na TikToku jedno video, kde jedno dievča tancovalo tu našu choreografiu na Bitch is silly, bitch is young, she can go to the town. Tancovala to skvěle. Úplně vyzerala krásně, byla skvělá, vážně super to věděla. Ona dala taky podpis k tomu videu a napísala tam, že tak co si ma můžeme být dvoje tanečníčka. A někdo jednou napísal, můj fanoušikov, taký komentár, velmi škaredý. Napísal je tam něco také, že těma by se si ma jako tanečníčku nevybrala, protože jsi taká, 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 taká. Když jsem to viděla, tak si hovorím, že fakt, vůbec, nikdo nebude šikanovat moji babi. Nikdy sa nenechají nikým dojebať. Všetko sa tu Let's get it!